Vítejte u Sense of Life 4. Jelikož je tohle takový dokumentární seriál nebo pořad o mý osobě, o cestou mým životem, o nějakým sdílení těch životních situací, etapách mýho života vlastně, který provází celou moji kariéru, tenhle sport, životní styl, tak jsme se rozhodli udělat vlastně další čtvrtý díl. Pro vás, který nevíte vůbec, o co jde, co tohle obnáší ten dokument, tak Sense of Life vznikal před několika lety a byl takový projekt, který měl monitorovat vlastně smysl mýho života, to, co dělám, proč děláme. Monitoroval vlastně kulturistiku jako takovou, jak to v té době chodilo v kulturistice. Po nějaké době, vlastně asi po roce, jsme natáčeli Sense of Life druhý díl. Bylo to o osobnosti v kulturistice, že vlastně v dnešním světě v té moderní tom bodybuildingu vlastně chybí nějaká osobnost pořádná, která by dávala jasný směr a přístup té mladé generaci. Následně pak zase zhruba po roce vyšel třetí díl a to bylo právě v době, kdy tady vznikla jakási ta pandemie, kterou nechci úplně jmenovat, zbytečně všichni víme, o co jde. A vlastně monitorovala o tom, život je vlastně o tom, že v tomhle sportu, v době, kdy se zavíraly posilovny, zůstávali pouze lidi, kteří opravdu to měli rádi, ten sport, kteří si nehledali důvody, proč to nedělat, ale zůstávali v tom i nadále a ukázalo se vlastně, kdo tam je tím srdcem a duší v tomhle sportu a kdo to má skutečně rád, protože se vždycky našel nějakou tu cestu. Nicméně život jde dopředu a je moje kariéra nebo můj život se vyvíjí postupem času a rozhodli jsme se vlastně, že by bylo fajn monitorovat další etapu. Vlastně Sense of Life čtvrtý díl, je to zhruba po dvou letech asi, kdy se vlastně budeme navracet zpátky k kořenům, zpátky vlastně k té kulturistice jako takový. Ale tenhle čtvrtý díl budete mít právě na Fitness 007, jelikož za tu dobu posledních 4,5 let spolupráce, kterou mám s Fitness 007, jsme vytvořili jakýsi tým a je to něco, co beru téměř za svůj domov, za můj směr. Přineslo mi to spoustu příležitostí, vlastně já a Fitness 007 rosteme společně, by se dalo říci, a všechny ty projekty, které teď jsou, nebo které byly, které se chystají, jsou spjatý vlastně s mojí osobou a právě s obchodem Fitness 007. Nicméně, jak jsem říkal, život jde dopředu, určitý životní priority se mění a čas vám ukazuje vlastně to, co skutečně máte rádi, vaši cestu, váš směr, jaký vlastně cesta je cíl pro vás. A já jsem se rozhodl vlastně k nějakému návratu k kulturistice. Je to 4 roky vlastně, co jsem závodil v roce 2018 na Evels. Byly to moje poslední závody a já už tehdy jsem věděl, že budou minimálně na nějaký čas poslední, jestli vůbec nebudou poslední, jelikož jsem nějak ztrácel tu motivaci ne trénovat, ale motivaci v tom pohybovat se mezi závodní kulturistikou, mezi těma lidma, kteří prezentovali kulturistiku jako takovou, protože jsem vlastně nabyl takového dojmu, že ta současná generace závodníků už se trošičku odchyluje od toho prvopočátku, od té původní myšlenky kulturistiky, kterou já jsem rád, pro kterou já jsem začínal to dělat. A nějak jsem vlastně ztratil úplně v tom smysl. Nicméně, jak říkám, život se vyvíjí, životní situace nějaký nastávají. A vy si uvědomíte, že tu kulturistiku jako takovou milujete, máte rádi tu dřinu, máte rádi ten trénink, ten drill. A přesto, že jsem jako nezávodil, tak jsem zůstával u tohohle. Samozřejmě rostete, nikam se posouváte, sbíráte nové zkušenosti, nové vědomosti. A když si zhruba před rokem jsem se začal pohrávat s myšlenkou, že mi občas, když jsem se podíval na starší videa ještě kulturistiky, nějakého možného návratu, že by tam možná byl nějaký smysl pro mě zkusit udělat jakýsi comeback, i když já jsem nikdy neříkal, že jsem skončil kariéru, nemám to rád. Nemám rád, když někdo tvrdí, ukončil se kariéru a pak jde znovu závodit. Já jsem řekl, že jsem si dávám pauzu a buď půjdu, nebo nepůjdu. Nicméně poslední rok nastal nějaký posun. Mě strašně zajímalo, kam jsem se dokázal
díky mým zkušenostem, díky nějakému náhledu posunout té kulturistice nebo v tom rozvoji toho mého těla. A přišla myšlenka prostě jenom, že bych si teda udělal nějakou jakousi formu. Nicméně začal jsem dělat do té doby i vlastně se potkal Marka Lončáka, řekl jsem si, že se dám i na box. A začalo mě to vlastně hrozně bavit, hrozně mě to chytlo. Až natolik, že vlastně s Markem jsme začali trénovat box, prvky té boxu. A já jsem tu kulturistiku musel začít dávat trošičku jakoby stranou, i když jsem trénoval skoro každý den. Ale z hlediska regenerace jsem prostě potřeboval se věnovat něčemu jinému. A v tu chvíli, kdy vydáte něco, co pro vás byl smysl života na chvilku stranou, začne vás bavit i něco jiného, tak si uvědomíte, že vlastně vám začíná něco chybět. Že i když uhnete na chvilku z cesty, tak vám to ukáže to, co skutečně vám chybí, to, co máte v srdci, co je váš nějaký cíl celoživotní. A já jsem si uvědomil, že mi to opravdu tak kulturistické jako taková chybí a že opravdu mám rád to posouvání těla, to budování svalů, větších svalů, symetričtějších svalů, takového toho zlatého standardu tehdejší doby. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že vlastně by nebylo od věci udělat nějaký návrat na pódium sám pro sebe, protože když si řeknete, že chcete dělat formu sami pro sebe jen tak jakoby na léto, nebo tak nikdy do toho nedáte prostě těch 100%. A tak přišla myšlenka závodu, protože se vlastně opět vrací Evils amatérské, tak jsem si říkal, kde jindy, když je to u nás. A zrovna mám tu motivaci, mám tu chuť, najednou jsem dostal nějaký takový drive a rozhodl jsem se, že se vlastně vrátím na závodní pódium. Nicméně není to o tom, že já jsem člověk, který by hlásil, že jde získat nějakou profikartu v závodech a chci hrát mistr Olympia, což je vlastně nejvyšší meta v té kulturistice. Jde o to spíš, že já mám ten sport opravdu rád. Rád poznávám své vlastní tělo, posouvám hranice svého těla. A pokud já bych si nestoupil na to pódium mezi ostatní kluky, který se tomu věnují dlouhodobě, tak já bych vlastně nezjistil, jestli jsem udělal nějaký progres nebo neudělal a jestli vůbec tam ještě patřím nebo ne. Nicméně já jsem vždycky byl trochu odlišnej a ten můj směr v životě, kdy jsem vždycky chtěl trošičku vyčnívat a dělat trochu věci jinak, trochu věci po svým, tak se to vlastně stalo i k té kulturistice, kdy mě se úplně nelíbí, kam vlastně směřuje ta kulturistika, jakým trendem se vydává, ať je to těch přílišných objemů, ať je to chtě nechtě prostě obrovské množství chemie. A vždycky jsem chtěl jít proti proudu, protože já jsem vlastně nebyl úplně oblíbenec mezi kulturisty, zvláště má starší generace, který prostě jeli nějaké zajetý věci, tradiční věci. Vždycky se tvrdilo, že něco se má, něco se musí, takhle se to vždycky dělalo, takhle se to dělá, takhle se to dělat bude. A já s tím prostě nesouhlasím, takže mám jakousi svoji cestu, po který kráčím. A chci vlastně předávat nějaké moje zkušenosti, moje know-how, že ty věci to udělat malinko jinak, malinko líp, malinko chytřeji a nemusíte se držet úplně těch pevných pravidel, které tady byly vždycky, protože nemyslím si, že jedna pravda je přenesitelná úplně na všechny a vlastně se mi to daří. To tělo se někam posunulo, samozřejmě až v ten DND uvidím, jak moc konkurenceschopný jsem oproti těm ostatním lidem, který se tomu, jak říkám, věnují rok co rok pořád. Já jsem přece jenom vypadl na 4 roky mimo tohle. Za ty 4 roky jsem se snažil posouvat své slabiny, vyrovnávat určitý disproporce mezi těma tělesnýma partiema a víc než nějakou hmotnost nebo objemy jsem se právě snažil budovat tu symetrii a zapracovat na těch slabinách, aspoň trošičku. Takže samozřejmě já jsem byl malinko pozadu oproti těm klukům, který rok co rok se snaží budovat novou hmotu, posouvat se a mít ty nejvyšší možné mety, vystřeba profikartu, až se kvalifikovat na mistr Olympia. To já v současné době nemám. Moje největší motivace jsem já sám, mým největším soupeřem jsem já sám. A pro mě vlastně tahle sezóna je zásadní pro to,
abych přišel připravený líp než jindy, abych viděl změnu na té postavě a ve finále to, jak mě budou hodnotit rozhodčí, to už není něco, co já neovlivním. Já jsem mohl ovlivnit celou svoji přípravu, můj přístup, můj způsob přípravy, ale už nemůžu hodnotit to, jestli tam sedne pár lidí, který se třeba špatně vyspí nebo dobře vyspí, někomu se líbí tenhle ty postavy, někomu jiný to postavy. Je tam samozřejmě role, tam má politika a ostatní aspekty, ale s tím já úplně nechci soupeřit, zabývat se tím, protože to je něco, co já neovlivním. Já vždycky můžu ovlivnit jenom sám sebe, ten můj přístup a proto, abych do toho dal maximum a bylo to v souladu s nějakýma mýma vizema, který prostě v tom mým směru, jakým já jsem se vydal v té kulturistice, mám. Takže to je pro mě zásadní. A tyhle závody by pro mě měly ukázat to, jestli vůbec sem ještě patřím a jestli se má smysl pokoušet teda zabojovat a jít ještě dál v tom, protože teď jsem dostal tu chuť a svým způsobem mi to nějak chybělo, proto je to nějaká životní cesta, kterou já jdu už téměř 20 let a samozřejmě, kdybyste to v sobě neměli, kdybyste se nechtěli zlepšovat, tak byste nebyli tam, kde jsem já teďko. Jo? Takže je to i o tom mým celým přístupu v životě, to, co dělám, ať je to Fitness 007, kdy prostě máme nějaké projekty, vytváříme vlastní suplementy, navrhujeme suplementu, nebo mám možnost do toho zasáhnout, tvoří se nějaký suplementy, který jsem si já poskládal a díky majiteli Fitness 007 máme tu možnost prostě v té kooperaci takhle pomalinku růst a přinášet na trh nějaké nové věci, tak mi přišlo vlastně smysluplný, když tohle je celý můj život kolem toho fitnessu a té kulturistiky, prostě v tom jet dál a dál, protože já nerad jako usínám na vavřínech a potřebuju se trochu furt posouvat. Takže to je takovej ten směr, proč nebo důvod, proč točíme Sense of Life 4. Je to taková ta moje vnitřní cesta a motivace k tomu vytvořit svý lepší já. Nicméně dá se říci, že nebo se mě lidi ptají, jestli očekávám nějaký tlak od toho návratu, protože samozřejmě jsou to 4 roky. Svým způsobem jediný tlak, který pociťuju, si vytvářím já sám na sebe, protože nechci zklamat sám sebe, ale rozhodně není tam žádný tlak ze strany jako okolí, kde bych cítil, že prostě musím uspět. Aspoň si to zatím myslím, že ten tlak necítím. Ale svým způsobem někde vnitru máte na mysli takový to, že nechcete přijít a udělat ostudu, že když už někam teda vyjdete po 4 letech, chcete, aby tam byl právě to, o čem jsem mluvil, ten skok kupředu. I když ten skok třeba nebude u mě nějak rapidně váhový, tak vím, že nebo slyším od okolí, že vizuálně je tam velký rozdíl, což pro mě je zásadní. Nicméně ukazuje to i to, o čem kulturistika je, že to je hodně o optickém klamu. Není to kolikrát o tom, kolik vážíte, jak moc jste velcí, ale na tom pódiu je to vždycky hra optiky. Ale že bych cítil tlak, že musím uspět nebo že potřebuji vyhrát. Rozhodně se mi to nedostávat od okolí, protože já samozřejmě, my se teď o tom bavíme, ale je tohle video, který vidíte, vyjde pár dní před závodama. Jinak já veřejně o tomhle, o té mý přípravě jako nemluvím. Nechával jsem se trošičku pod pokličkou, i když samozřejmě lidi nejsou slepí a vidí ty změny. Lidi v okolí, lidi u nás ve fitku to samozřejmě vidí, že jsou tam rapidní změny a ví, že jdu závodit, ale veřejně jsem to nikde jako nezmiňoval, ani nechci dělat takový ten hype kolem toho, že Vacek se vrací, to vůbec. Nicméně myslím si, že furt hraju v nějaký rovině toho, že jsem byl vždycky podceňovaný závodník a možná můžu mít nálepku toho, že jsem jako nebyl dobře připravený, s čím já trochu i souhlasím, že to mohlo být často i jiný. Jenom jsem nikdy nechtěl jít za hranice zdraví určitýho, což mi mě tělo de facto jako neumožňovalo. Ale to je asi tak jediný tlak, který já cítím. Samozřejmě to bude hrozně zajímavé, jak už jsem říkal, srovnání moje s těmi klukama, kteří se tomu věnovali rok po roce. A já jsem samozřejmě byl
padal s ním trochu stranou. A ten můj záběr v té kulturistice byl takový jako pro širší veřejnost najednou, protože lidi vždycky to měli tak, že jo, vy závodníci to máte tak, ale my běžní lidi fungujeme jinak. Ale pokud jste nás sledovali, tak víte, že já poslední 4-4,5 roku se věnujeme videům hodně s Petrem Havlíčkem a snažíme se předávat zkušenosti, informace běžným lidem i nerentním kulturistům, protože lidi si myslí, že to, co mi, nebo to, co já hlavně vykládám, je pro kulturisty, ale on to tak jako není. On tam jako je malý rozdíl, ten malý rozdíl je pak v určitých už zásadách toho vrcholového sportu, ale co se týče té stravy a tréninku, tam se moc jako věci neliší. Taky tam byla ta druhá strana mince a že lidi, kteří v té kulturistice jsou nějakou dobu a kteří mě vlastně sledují a znají mě mnoho let, tak mi říkají, Jirko, jdi závodit, to je taková škoda, ještě bych tě chtěl znovu vidět závodit, pojď ještě aspoň jednou. Vidíte zpětný pohled těch lidí kolem vás, který v nějakým způsobem vám fandí nebo vždycky věřili a říkali, že jste byli nějakým způsobem geneticky obdařený, což já si myslím, že v té době tu genetiku jsem měl samozřejmě jednu z těch, dejme tomu, ideálnějších, ale rozhodně nejsem žádný super talent. Dneska takový kluků, jako jsem já, je mraky a proto vůbec uvidíme, jak jsem jako konkurenceschopný a jestli dokážu obstát mezi těma klukama, které se mi fakt věnou naplno. Takže to byl takový ten další point, proč já jsem se chtěl vrátit a dalo mi to nějakou i vnitřní jako trochu motivaci nebo sílu, že jo, ty lidi by mě rádi viděli zase zpátky na pódium, tak proč to neudělat, když i sám na to vlastně mám chuť. Co se týče celkový té přípravy, aby jsme se ponořili trochu hlouběji, tak jsem si říkal, jestli to půjde dělat jinak než ty předchozí přípravy. A s tím, co vlastně vím, s tím, jak se posouvám, tím, že i koukám trochu na zdraví, tak samozřejmě já ty přípravy dělám trošičku jinak. Jednak protože zdraví tu máme. Ano, to je jedna věc, ale druhá věc, nebo druhá strana mince je taková, že jakýkoliv vrcholový sport na té nejvyšší úrovni, i když kulturistika zdá říct, že životní styl není to sport jako takovej, tak nikdy nebude zdravý. Bohužel tak to je a je potřeba tyhle věci přijmout, uvědomit je vnitřně a vědět, že dáváte určitou zdravotní oběť, tak to je. A nemůžete s tomu vyhorovat. Každopádně si myslím, že to jde dělat alespoň trochu odlišně a to je ten můj cíl, to je ta moje cesta ukázat lidem, že ta kulturistika jde dělat. I když ne zdravě, tak malinko opatrněji a že ne za každou cenu do sebe musíte, a teď si budeme bavit úplně otevřeně, protože vrcholový sport je i prostě o dopingu, lidi si myslí, že ne, ale je to jedno, jestli dělat atletiku, cyklistiku, kulturistiku, je to vlastně jedno, prostě vrcholový sportovec, na něj jsou vyžadovány extrémy, pokud jde o diváky, chtějí vidět lepší závodník, větší závodník, líp připravení, rozhodčí to samý. A prostě ve vrcholném sportu vždycky byla a bude chemie. To je realita, kterou jako lidi nechtějí znát, ale je to tak. A já nemám rád mluvit o věcech jinak, než jsou, nebo lhát o něčem. A dej v tom zbytečně povrchní, tak to prostě není hloupost. Proto vždycky jsem byl upřímný, budu upřímný, i když ta upřímnost někdy bolí nebo je tvrdá, tak to jsem prostě já. A nicméně, když se prostě bavím o té chemii, tak já chci lidem ukázat, že ano, nemůžete být vrcholný dobrý kulturista bez nějakých dopingových látek, ale samozřejmě jde to dělat trochu šetrněji, opatrněji a že do sebe nemusíte prostě dávat všechno možné, co vám řekne nějaký trenér. A to je ta moje cesta, že samozřejmě mezi vším má být nějaká rovnováha prostě. To neznamená, že více je lépe, jo? Tak to prostě nemusí být. Nikdy méně znamená více naopak. A to je ten způsob, kterým to já chci dělat, protože zase nechci chodit přes hranu, přece jenom furt, dokud nebudete zdraví, tak ten sport nemůžete dělat dlouhodobě. A je sice hezký být teď nejlepší, ale vy chcete být za dalších 5 let třeba ještě lepší, nebo za 10 let ještě lepší. A udržet si nějakou tu setrvačnost a jít stále kupředu a ne prostě za 5 let v uvozovkách mít zdraví tak oddělaný, že nemůžete dělat nic. A to je ještě druhý aspekt strany, z druhé strany mince,
že dnešní kultrsika se posunula úplně někam na hranice obrovského množství chemie a extrémů a inovátorských věcí a vymýšlení stále nových za mě blbostí. Dnešní moderní noví trenéři, závodníků, kteří vymýšlí různý schéma chemii a podobně, že to prostě jde dělat jinak, střídnějš, rozumnějš, neblázni v tom. To je taková ta moje cesta a mý poslání nebo poselství, které já chci předat jednou třeba nějakým generacím, že ty věci prostě jdou vždycky dělat v nějaké rovnováze. To tak prostě je, ať je to v samotných cvicích, ať je to v suplementaci jako takový, ve stravě, že ani v té stravě nemusíte dělat ty extrémy brutální, jo? To znamená jezdit na nulách sacharidu neustále, tak to není. A v tom je trošičku jiná ta moje příprava, kdy si říkám, že vlastně já jsem nikdy jsem neměl tak snadnou přípravu, jako má tenhle rok. Ano, teď pár dní nebo pár týdnů před závodama jste hodně unavený, máte slabost, točí se vám hlava, prostě to tělo je v těžkém deficitu a chováte se k tím úplně jiná než běžný člověk, který chce udělat formu v uvozovkách sám pro sebe. Tam nemůžete chodit do extrému, tady už jdete do extrému, ale stejně to dělám jinak. Mě díky tomu, že jsem vlastně na chvilku z té takový tý těžký kulturistiky jakoby vyšel ven, že prostě tomu nechcete věnovat celý svůj život. Jako mnoho lidí, že obětovávají rodinu, obětovávají kamarády, je to vlastně sobecký sport, tak to prostě je. Ale díky tomu já jsem se naučil třeba jíst 2-3 jídla denně, větší porce, zjistíte, že vlastně tomu tělu to sedí, vyhovuje mu to. A moje tělo se naučilo během těch let, co jsem vypadl z tohohle sportu jako závodního, srovnat se, dělat věci chytřeji, lépe a přesně narušit ty dogmata toho, že některé věci se musí takhle dělat, ne, prostě nemusí. Je to jinak. Já díky tomu vlastně zažívám daleko snažší přípravu, nepadám do těch hypoglykémií tolik, je mi lépe. Já si úplně nemyslím, že je cesta, jak to vidím u mnoha závodníků, těch extrémistů, že nesmíte vůbec nic, že dodržujete všechno v extrému, žádný sacharidy nebo žádný tuky. Fatální věci, které jsou přestřelený a přehnaný jenom, aby ty lidi byli zajímaví, ale přece jenom je to furt život, který máte jenom jeden. A jak já říkám, celý ten život má být o nějaký rovnováze. A to znamená, ten sport je jedna linie, ale pak ten váš život jako je druhá a nemělo by se to úplně překrývat. Vždycky je to prostě o té rovnováze. Žít život, užívat si ten život, žít v souladu s nějakýma pravidlama, který vám umožňují žít spokojeně, přitom někam směřovat, ale úplně se z toho nehroutit a nezakazovat si věci. To je ten můj cíl, že? Ta celá ta cesta, proč to jako dělám, abych běžným lidem nebo nějakým budoucím závodníkům ukázal, že ty věci jdou dělat v menších extrémech a malinko lépe. Pak tu máme další stránku věci, kterou je třeba zohlednit v těch přípravách. A je ve finále jedno, jestli děláte sport, jako je kulturistika, nebo nějaký jiný sport, koníček. A to je zvážit, jestli na to stačí koukat svýma vlastníma očima, anebo potřebujete nějakou zpětnou vazbu lidí, kteří tomu rozumí minimálně tak jako vy, ne-li ještě lépe než vy, nebo jsou v tom jako spjatý a zajetý v těch kolejích těch různých příprav a těch know-how, protože já, jak se znám, tak jsem v určitých věcech perfekcionista a mám kolikrát naopak tendence sám u sebe dělat věci, rychleji měnit a nemít tu trpělivost a podobně, a hlavně se nevidíte úplně reálnýma očima, protože vždycky ten váš pohled sám na sebe je trošičku zkreslený, ať už v tom negativním smyslu, že se vidíte furt špatně, anebo někdo v tom přehnaně pozitivním, že se vidí jako, že je perfektní. Já takového člověka jednoho mám a je to Tomáš Bureš vlastně, protože, abych pravdu řekl, já mám malinko problém s autoritama a ne s autoritama lidí, kteří si to zaslouží, ale s těkovýma těma nucenýma, který si na něco hrajou nebo se trochu tváří jinak, než je realita. A Tomáš je pro mě jediný člověk, který já jsem schopen si ho vyslechnout, brát jeho názor vážně a respektovat jeho názor. Takže je to pro mě zásadní aspekt té mojí přípravy, protože to se týče jakoby
celkového pohledu na tu přípravu, tak tréninkové systémy já si prostě tvořím sám, protože prostě svý tělo znám nejlépe. A stravu si řídím sám, vím, jak moje tělo reaguje na určitý principy. Suplementace si řídím sám, protože jsem v tom, jakoby, dá se říct, spjatej a zajetej. A tu problematiku si řeším rok za rokem. Takže rád si věci řídím prostě sám po svém. Já prostě, jak už jsem říkal, mám problém poslouchat nikoho, kdo nezná mý tělo tak jako já. Ale Tomáš je člověk, se kterým jsem postoupil pár příprav. A vím, že ať je jakýkoliv, i když nemusím souhlasit občas jeho názorem, nebo v budoucnu tak bylo, nebo on s mým, tak vím, že vždycky najdeme společnou řeč. A je to člověk, kterýho si nesmírně vážím. A prostě jeho slovo je v úvozovkách jako svatý pro mě. A vždycky se dokážu vzít k srdci. Takže je pro mě podstatný, aby on mi dal tu zpětnou vazbu sám na mě, jeho očima, ne těma mýma. A hlavně, čeho se na něm vážím, je to, že on je prostě přímej. On jako vám nebude mazat med kolem pusy a říkat, že něco je dobrý, že to tak není. A to já prostě potřebuju, protože zastávám názor, že každý člověk potřebuje znát tu realitu, ať je sebe víc krutá, ale prostě, když vám někdo bude říkat lži, nebo nebude vám říkat věci tak, jak skutečně jsou, tak vlastně nikam neposunete. A je to za mě ta nejzásadnější věc, takže to v Tomášovi mám. A on mi dokáže předat jeho názor a ty jeho know-how do těch posledních týdnů příprav, protože, jak jsem mu říkal, je to prostě zkreslený. Jo? A takže to se týče jakoby posingu, co se týče takový té alchymie v tom závěru přípravy, hra manipulace s vodou, se solí, s draslíkem, a jinýma věcma prostě, tak od toho mám Tomáše, aby mi v tom pomohl a poradil a hlavně mi dával ten střídný pohled, z čehož já si prostě vážím a on je člověk, který je na svém místě, bohužel už pro mladší ročníku dneska kolikrát nikdo neví, kde je Tomáš Bureš, ale je to jedna z největších kapacit u nás, co se týče kulturistiky. Nicméně, co jsem tím chtěl říct jako hlavní, tak je, ať děláte cokoliv, je dobrý mít na to oči nebo pohled ještě z druhé stránky nikoho jiného než jste vy sami, protože jinak nejste schopni adekvátně hodnotit, co je realita, co je zkreslený, co je moc, co je příliš, nebo jestli jste na tom dobře nebo špatně. To je. Nicméně závěrem, o čem tohle všechno je, co bych sem chtěl říci, jestli to vůbec bude mít nějaké pokračování nebo těma závodama to končí. Samozřejmě já můžu teď mít nějakou představu a nehledě na ten výsledek, na to umístění, teď se bojuji o umístění, to znamená, je asi úplně jedno, jak se umístím z hlediska cílů, tak je, že bych chtěl vidět, jak si obstojím mezi těma klukama, pořád to beru jako, jako jsem řekl, jako návrat a vidět tu realitu na tom pódiu, jestli se tam ještě hodím, jestli tam ještě patřím, jestli jsem konkurenceschopnej a v tuhle chvíli mám představu, že by ty závody asi ta cesta by neměla být poslední, ale mělo by mi to právě nastínit to, kde si teďko stojím a na čem chci zase zapracovat. Já už teď vím, na čem bych chtěl zapracovat, na jakých partiích, ale nicméně pro mě důležité vidět, jestli ty partie, které jsem předtím chtěl s nima pohnout, jestli se skutečně pohnuli i na tom pódiu, nejenom to, že to vidíte ve fitku a na fotkách, ale nastíní mi to vlastně tu cestu, kterou bych se mohl vydat potom. A jestli to budou třeba zase závody za rok, za dva, za tři, to já nevím. Nicméně je tam ta moje vidina toho, že podle toho, jak budu vypadat, chci nastavit ten režim a začít na sobě pracovat zase dál a posunout to tělo zase trochu dopředu, trochu do jiné dimenze. Ale zároveň potřebuju neustále zůstat v tom, že chci prezentovat a reprezentovat kulturistiku jako takovou a nějaký ty její zlatý hodnoty, ty standardy. Nechci být žádnej ten freak s tím obrovským širokým pasem a vypouklým břichem, to se mi nechce. Takže moje vidina je to, že furt chci zachovávat jakýsi atletický proporce, to znamená relativně úzký pas, aspoň přiměřenosti k těm ramenům širokým a takový x-tvar trupu, takže jako širší stehna. Ale tu vyváženost, nikdy si nechci vydat cestou, být opravdu to monstrum za každou cenu největší a nejtěžší, ale neformnej. Takže vždycky si prezentovat tu kulturistiku v tom hezkým, estetickým duchu a
to jsou mý současné jako nějaké hodnoty a cíle, které bych se chtěl nastavit po závodech. Jo, a říkám, pokud se týká výsledku, tak samozřejmě chtěl bych se dostat do finále, ale říkám, je to subjektivní sport a já jenom to, co potřebuji vědět, je, že jsem na to dal maximum. Vím, že už tuhle chvíli mám formu, jakou jsem nikdy neměl, což je pro mě už ta prvotní výhra, ale vždycky se to ukáže až ten poslední týden, tam můžete prostě vodou vylepšit nebo zkazit to vaše snažení, ale nicméně svým způsobem pro mě to vítězství už je, že jsem došel sem a to tělo jinde, než jsem jako předpokládal, nebo než jsem ho měl dříve, a což je pro mě zásadní. A jak už to bude na pódium, se uvidí. Já jenom povím, že jsem pro to udělal maximum, co jsem mohl, a zbytek já bohužel neovlivním. A ještě bych závěrem chtěl jakoby zmínit jednu věc. Tím, že jsem vždycky byl přímej a mluvil jsem otevřeně o věcech, ať už je to doping a podobného rázu, je mi jasný, že některý lidi ty věci odsuzují, můžou odsoudit, je to jejich věc, nicméně často slýchám věci typu, no jo, tak ten člověk jako dopuje a kdybych tohle dělal, byl bych stejně dobrý jako on. Já vám řekl, ne, nebyl. Nebyl. Prostě je to zatím 20 let soustavnosti. Já jsem za těch 20 let vyjma zranění zad, když jsem z tréninku nevypadl nikdy. Dodružujete věci relativně furt na 80%, to je to zlatý pravidlo, který já říkám 80-20, to znamená 80% režim, nějaká přiměřená dobrá strava, nechci říkat zdravá, kvalitní strava, a 20% toho reálného života, kdy trochu uberete plyn, žijete život, to znamená mít tu rovnováhu. A to, že někde je nějaký doping, samozřejmě vždycky zásadní aspekty jsou ta soustavnost, konzistence, genetika. Prostě tohle jsou sporty, kde bez genetiky neuděláte nic. Můžete se stavět na hlavu. A je to rozumná míra dopingu, takže odpusťte si nejen u mě, ale u spoustu lidí, kteří tohle dělají vrcholově, dělají to prostě srdcem, říkat, jsem se dokázal, kdybych to bral, já to budu taky takový, ne, nebyl by se takový. Protože nikdo nevidí tu dřinu, nikdo nevidí to, co je pod tou hladinou toho ledovce. Každý vidí špičku ledovce, ale to, že pod tou hladinou jsou tři čtvrtiny ty píle a práce, které ve finále nejsou vizuálně vidět na veřejnosti, to už nikdo nevidí. Není to úplně sranda, není to sranda z psychického hlediska a už vůbec ne, ani fyzického. Takže neodsuzujte lidi. Nikdo vás do toho nenutí dělat tenhle sport, nikdo vám neříká, abyste to brali, pokud chcete žít fitness životem, zdravým, samozřejmě je to úplně fajn, je to super, je to skvělá cesta, ale ta vrcholová kulturistika prostě, nebo vrcholový sport, zaobleme to celý, prostě vrcholový sport je trochu někde jinde a ty regenerační schopnosti a potenciál těla samozřejmě jsou omezený, takže je strašně snadný koukat se skrz prsty na lidi, ale když nevíte to pozadí, celý ty jejich práce a ty cesty, tak se to strašně snadno soudí, ale nedělal bych to. Takže to je taková moje cesta, odkaz. Uvidíme, co bude po závodech, jestli něco natočíme nebo ne, to se uvidí. A rozhodně si myslím, že tímhle směrem, který děláme, jak jsem říkal, to Stance of Life, je to nějaký smysl mýho života, to, co dělám, takže věřím, že vždycky vám v určitých fázích mého života budu chtít přinášet můj aktuální pohled na věci, na můj život, na moji cestu, na moje cíle a podobně. Takže snad vám tyhle dokumenty něco dají a až vy tohle uvidíte, tak bude asi pár dní před závodama. Někteří už po mých závodech a vlastně jak to dopadlo, se uvidí později. Mějte se fajn a nezapomeňte, že cesta je cílem.